Já bych chtěl pomoci udržet a rozvinout výzkumnou infrastrukturu a výzkumné kapacity v té oblasti, která vlastně prochází a podporuje všechny oblasti výzkumu dneska a do budoucnu, což je umělá inteligence a robotika. To je úkol veliký, protože jsme teď ve finančním obrovském gapu a bude potřeba to nějak napravit. To je úkol za dva. Třetí úkol, který bych si vytýčil, je trošku provádět osvětu o tom, co to je vlastně umělá inteligence. My o ní každý den čteme, slyšíme, ale to jsou většinou věci úplně mimo mísu. Proto jsme se rozhodli 25. října uděláme osvětový seminář. Proč se nebát umělé inteligence, kde jsme pozvali 20 nejlepších odborníků z Česka, prezidenta Evropské asociace AI a chceme jednoduše vysvětlit, co ta AI dělá, co může přinést, co máme čekat a co nemáme čekat.